Dneska tady máme představu St. Pauli v první německý Bundeslize. Vracíme se do Bundesligy, kde máme tým, který semka nově postoupil a dneska během 5 sezon ho chceme stabilizovat, udržet tady a možná dostat do evropské poháru, to samozřejmě je těžko říct. Klasicky budu podívat hráče, který jste třeba ještě nikdy neviděli a který jsem já sám v představách nevyužil. Hoši, jsme v Německu zpátky. Bundesliga je super, sledovanost je nahoru, i druhá Bundesliga nahoru, je to crazy a konkurence je tady veliká. Využíváme tuhle tu formaci na 5 obránců a tahle ta formace už bude součástí dnešního videa. Mělo by to být jak dostatečně ofenzivní, tak i hlavně defenzivní a myslím, že to budeme potřebovat proti týmu jako je Bayern Mnichov, Lipsko, Dortmund, no však to znáte. Máme tady kapitána Hoši. Hádám, že to je Irvin, nebo možná Irvine, to přečte někdo, těžko říct, a tohle ten frajer je mu 31, ale to je taková jako ikona tohle klubu, protože ten chníre, kámo, mega svek. Jelikož San Pauli má ze startu nějaký 3 miliony na přestupy a reálně s tím jsme se nebyli schopni chránit. Máme tady takovou tu injekční pumpičku na peníze, máme 56 mega, ale Hoši, nebojte se, jdu vám ukázat můj shortlist. Není to nic, že bych si dal na schvál peníze, abych mohl kupovat ty největší hvězdy. Tohle je shortlist hráčů, který já bych chtěl během těch 5 sezon přivést do mého týmu a tím pádem to vylepšit. Máme tady dva zkušený stopery, který mají, když se jako podíváte, hodně playstylu, což je super. Vlastně oba dva mají fakt jako raketu playstylu, což je crazy. Máme tady mladého útočníka ze Salzburgu. Salzburg plný talentů, ale v lize mistrů jsou úplně nulový, protože dostávají moc gólů, ale útok je třeba úplně jinačí věc. A taky tady máme dva mladý golmany, kde si budeme moct vybrat, koho budeme chtít, Hoši, mladýho levýho beka. Uvidíme, koho všechno z tohohle shortlistu přivedeme. Budu dát lajkos, odběr zvoneček, napište mi, jaký další týmy byste chtěli vidět, Hoši. Brzo se dostaneme do Francie, do Itálie, potom zpátky do Premier League. Samozřejmě projedeme takhle několik zajímavých týmů. Teď nedávno jsme měli Coventry, to byla mega zábava. Tak dneska se podíváme na nějakou realistickou přestavbu tady v Německu. Samozřejmě asi všem došlo, že ne hlavním úkolem tady není jako tu Bundesligu reálně vyhrát nebo vyhrát Ligu mistrů, to je to realistický, je to těžký, Hoši, je to těžký, to bychom fakt jako museli kupovat hráče jako Mbappé, jako to dělají naši kolegové, což není moc zábavný jak pro mě, tak pro vás, proto se dneska pokusíme dostat top 8 a zabojovat fakt o konferenční ligu a hnedka, Hoši, začneme tím, že samozřejmě na to potřebujeme ty nejlepší hráče. Hrajeme na, Hoši, samozřejmě 5 obránců, z toho jsou nejdůležitější stopeři a je to jakoby náš nejslabší článek, nechci nikoho urazit, ale prostě takovej je fakt. Takže bychom měli podepsat ze shortlistu ty naše dva hráče, který tady máme. Je to Bardakci, Bardakči, možná spíš kam je to z Turecka, samozřejmě týpeček překvapuje tím, že má hodně playstylu, ale není to nikdo, kdo by měl obrovský 90-kový potenciál. Je na něm zajímavý, že jsme ho nikdy nepoužili a potom si ho když tak můžete vyzkoušet do kariéry, pokud vám třeba tady bude sedět a bude se vám líbit, plus má realistický face, což my vždycky ceníme. A potom je tady Emmanuel Akbadou, který zase, kámo, překvapuje jak cenou, tak těma playstylama. Jo, zase ne nikdo, kdo by reálně měl velký potenciál, ale oba dva ti kluci dohromady můžou tvořit docela dobrou obranu a mohlo by to znamenat, že bychom nemuseli sestoupit v první sezóně, což by bylo cool. Jako je tady varianta, kdy sestoupíme. Jako stát se to může. Pokud bychom sestoupili, Hoši, tak hlavně musíme být v klidu, nedá se s tím jako nic dělat, když tak bychom se pokusili hnedka vrátit zpátky. Říkám, ta německá liga je crazy, taky se může stát, že budeme v takovým tom rozhodujícím zápase, já nevím, jak se tomu říká. Baráž o udržení se tomu říká, což by bylo cool. Chceš mi říct, že ten týpeček bere 55 tisíc v tom Turecku? To se mi nějak nepozdává. Dáme mu smlouvu na 4 roky, což by bylo cool, on se potom už bude zhoršovat 2 roky. Dáme mu na 2 roky a pak uvidíme. Kámo, jakože je to na 5 sezon, chtěl bych tady udržet ty hráče co nejdelší dobu, ale když je ti 29, tak to jako by chápu. Počkej, s platem jde dolů, ale za to chce za čistý konta 2 miliony. Teoreticky teďka zaplatím míň, ale v budoucnu zaplatím víc a to je asi problém jeho budoucího. Já to teďka už nebudu řešit, protože teďka je to ve slevě, tak když přejdeš do obchodu a vidíš tam něco ve slevě, jak si to koupíš, víš co, easy. No, Hoši, máme prvního stopera, doufám, že spolu zažijeme hromadu úspěchů. Říkám, úspěch je se tady udržet. Tak, Bardakči, Hoši, který přichází Galatasaray do San Pauli, let's go. 14 milionů by mělo stačit na pana Emanuela, Hoši, budeme mu říkat Emanuel, to je docela sevek jméno, popravdě, škoda, že mi tak jako nepojmenovala mamka, se jmenuju, kámo, Rupy, je to tak, to je moje jméno, crazy, že, jmenuji se Rupy. Pojďme to tam poslat, Hoši, nezdržujeme nic, chceme co, počkej, nejdřív dáme tam klíčovou roli, to asi jasný, kam vždycky dávám těm hráčům klíčovou roli. Tady bych chtěl smlouvu na 4 roky, let's go, tak jak jsem se představoval, kámo, výstupku, nejsem fanouček výstupních klauzulí, ty potom budeš mi větší hodnotu, někdo tě odkoupí, já se toho nevšimnu a bude
vymalováno. Tak 40 tisíc, plat 300 tisíc jako bonus, je to férový, jak pro mě, tak pro tebe. Vraško, máme zatím podle mě tu obranou dvojici v pohodě. Teďka je otázka, jestli chceme dělat třetí přestup a měl by to být ten útočník, možná. Na začátek je důležité si říct, že ten Karim Konaté je hráč, který z těch hráčů, co vidíte na tom shortlistu, má největší potenciál. A i když bych ho nechtěl teoreticky kupovat hnedka teďka, tak to udělám, protože je dost velká šance, že by potom byl někde jinde a to by už nebyla kámo cena 9 milionů. To by nebyla cena 9 milionů, to by možná bylo taky 90, kdyby to bylo v Premier League. Takže my zkusíme tohle Freda koupit za 9. Teďka se hoši stane, že asi uděláme 4 přestupy na začátek tyhle ty přestavby, což normálně neděláme. Normálně děláme tak 2 až 3. Uděláme teďka 4 přestupy, cca to vypadá, ale je to z důvodu toho, že chceme široký kádr a fakt se tady chceme udržet, jo. Mně připadá tenhle ten tým mega sympatický, jejich kouč, který je trénovat, dostali semka, teďka trénuje v Premier League a my jsme tady jako takovej novej frajer, no zároveň jsme semka dali nějakého azijského kouče, který úplně nevím, kdo sakra je, ale doufám, že to tady rozjede. Máme azijského trenera, takže vlastně můžeme udělat, že jsme ty peníze, těch 50 milionů ze startu dostali od nějaký azijské společnosti, která nás prostě začala sponzorovat, už hele, máme neomezené možnosti a máme Konatého v týmu. Tým se začíná rýsovat dobrým směrem. Docela jako ze Salzburku do San Pauli to dává smysl. Urbik by hoši mohl být náš golman. Teď je otázka, jestli to za 5,8 milionů zvládneme. Tohle ten sápek má zase dobrý potenciál. 5,8 by se mohl hodit. Vyjde to tak, hoši, jo. Zase je to golman, kterýho jsme ještě neměli. Určitě ne v FC 25 a nepamatuju si, že bych ho v FC 24 někdy podepisoval. Já tohle golmana znám z Football Managera, ale ve FIFA jsem mu jako nikdy prostě nedával a vidíte, že on má jako hodně babyface. To je dítě, kámo. He's a baby! 8 tisíc plat, jo, kámo, to je v pohodě, to můžeme zaplatit tady společně, hoši. Let's go! Máme první přestup a hotový, jdeme se podívat, jak ten tým bude vypadat ve výsledku a s čím vlastně jdeme bojovat o záchranu. Let's go! Urbi, hoši, máme tady Bardakčiho, máme tady Agbadoua, máme tady pana Konatého a mělo by to být všechno. Ano, jsou to 4 přestupy, zbytek týmu, doufám, že to urve náš kapitán, jede po poslední 2 sezóny, ale má playstyly, kámo. Má playstyly. Hoši, jdeme simulovat první sezónu, držte mi palce, vemte si něco dobrého, kynu něco dobrého pití, dávajte like, bez zvoneček na podporu tohleto videa, komentář pro algoritmus, však to znáte, ať ten channel jednou doufám hitne 10 000 odběratelů. Teďka se to trošičku zpomalilo, protože kdo kouká na videa, nedává odběr, hoši. To znamená, dej to tam, podpoříš mě, zachráníš kočičku, jdeme na první sezónu. Let's go! První sezóny, hoši, a vidíte, že jsme na 17. fleku a je to bohužel automatický sestup do druhé Bundesligy. Je to teprve můj druhý sestup v historii tyhle ty hry, kdy já jsem jako pořád nikdy nesestoupil, když jsem hrál tu hru, já sám jsem jeden sestoupil, na simulaci se mi to stává bohužel po druhý, což je trochu nepříjemný, ale jenom to ukazuje, že prostě to bude těžší, než to vypadá, a je to zároveň nějaká challenge, nevím, jestli jste jako na to zvyklí, hádám, že asi ne, většinou vidíte vyhrávat všechno, tady to prostě real. Mně se to třeba líbí, nejsem spokojený s tím, že bych jako sestoupil, ale vlastně se mi líbí ta možnost se vrátit zpátky a být ještě silnější. Je škoda, že jsme neměli o 2 body víc a nemohli jsme si hrát ještě aspoň tu baráž, tohle je docela jako škoda. V německém poháru je Lipsko Dortmund, zápasy o sestup, kámo, je to Bochum s někým, to nás asi nezajímá, prostě Liga Mistrů, znova Dortmund a Real Madrid, back to back. Evropská liga, Porto AS Řím a konferenční hádám, že bude Chelsea, ne to Fiorentina a je to Real Betis. No, máme dobrý hodnocení na to, že jsme sestoupili, to moc nechápu, asi nemají moc jako velký očekávání. Víc jsme to mrzí v tom, že jsme si dali tu finanční převzetí na ty peníze, i tak jsme sestoupili. Hele, trošičku smutný pro mě je třeba, že Konaté odehrá 10 zápasů, jenom jeden gól. Za 10 zápasů mohl dát víc gólu. To je jako nejlepší střelec, má 16 gólů, potom Sat má 9. Ten útočník, co byl na hostování, má 4-5. Cool. On odejde, Konaté dostane víc prostoru, doufám, že nás prostřílí hnedka zpátky do první ligy. Jo, hele, může se to, že tam uvízneme. Můžeme spadnout do třetí ligy. Já vlastně vůbec nevím, co mě čeká. Musím ten přestupák nějak zvládnout. Doufám, že nebudu se nikoho prodávat. Že možná, když přijde nějaká nabídka, uvidíme, kde se dáme penězoši, ale nějaký změny uděláme. Nějaký změny uděláme, zase realisticky a zkusíme se vrátit hnedka back. Protože my patříme do Premier League a do Bundesligy, I mean do Bundesligy samozřejmě, do Premier League taky, do Bundesligy, jdem back. Druhá sezona, hoši, když se pám na my stopeři dali mega upgrade, jakože mega upgrade a Urbik v brance vůbec, kámo, nemyslím nad nějakýma změnama. Změny, které nastanou, bude levej back, bude to střed zálohy a bude to asi pravý křídlo. Já vím, že ono se může zdát, že to je blbost, že ten typ dal hodně gólu, ale myslím, že jsme schopni to ještě vylepšit, nebo aspoň v tom tajně doufám. Jinak myslím si, že ten tým
relativně v pohodě na druhou Bundesligu. Peníze máme 40 milionů. To je na druhou Bundesligu docela hodně peněz, popravdě. Ale i ta druhá Bundesliga je hodně jako konkurenceschopná. Z těch hráčů, co nám tady zůstali, hoši, můžeme vzít na levýho beka Yilmaze, který má teďka 24,77 rating. Peněžně by vyšel na 13 milionů, a nebo toho, který vyjde taky na 13 milionů, má o 2 rating míň. Co je pro mě lepší? Ten Yilmaz, hoši. Ten Yilmaz má tučinu, tam má výstupku 24 a 30, ale to nebudu muset zaplatit, takže hoši, jdeme za 13 milionů vyjednávat. Myslím si, že z Rangers do druhé německé ligy by to jako mohlo klapnout, aspoň jako v mých očích. Dáme mu tam 13 milionů 300 tisíc, kam kdyby to bylo 13 tisíc, to let's go baby, máme to tam. Bylo by to crazy, kdyby to bylo za 13 tisíc, ale tak to prostě není. Zase hoši, dáváme tam hráče, který nepoužíváme. Což je crazy, jo? Hele, což je crazy. Ty hráči, jako tyhle ti mají docela jako potenciál, ale není to nic k 90, jož není to nic k 90, ale to 24-letý frér, který tady bude dokonce tyhle ty přestavby, což je vždycky fajn. Tak a trošičku nám jako popravdě pomohlo, že nám jako oši dali docela jako pěkný peníze. 40 milionů druhé Bundesligy. Vypadá to, že nás donatou prachá, protože chcou, aby jsme se vrátili. A to dává smysl. Naposledy, co jsem byl v Coventry, tak tam mi nechtěli oši dát pořád peníze. Na video z Coventry se můžete podívat samozřejmě tady a tam mi moc prachy dávat nechtěli. Hoši, tohle ten cápek, který by z Ameriky mohl vlítnout do druhé německé ligy, jmenuje se kamo Puig. Ježišmarja. Hele, nejsem na španělský názvy, hoši, omlouvám se, cápeček má 169 cm, ale má hodně vyrovnaný staty, má mega playstyle, hoši. Samozřejmě podle toho my se většinou jako orientujeme, ty playstyle jsou cool. Vyjde nás za docela dost peněz na zbytek našeho budžetu? Asi půl? Ježišmarja, ukáž. Kolik máme peněz? On stojí 27, máme 24. Jsme schopni to kámo dát nějakým způsobem dohromady, hoši, tohle to bude náročný. Já jsem se hodil i Oscara Dorliho, což by mohlo být taky zajímavý, ale to je SDZ-ko, bych potřeboval SZ-ko a úplně nevím, ze kterým mám jako víc počát. On vyjde na 1,30 mega. Oši, 1,30 milionů je dost peněz, vy blázni. Ok, oši, nakonec asi nejlepší bude, když vezmeme vůdce týmu tady pana Kiriana z Las Palmas ze Španělska. Doufám, že to je realistický. Jo, říkám, je tady víc hráčů na výběr, ale co se týká peněz, musíme dost přemýšlet, jo. Rote za 13 mega. Teoreticky, kamo, Rote, s tím sem taky furt můžeme hrát, ale teďka z Berlína semka. Hele, ten Kirian 29, on se moc nikam nezlepší, ale teďka nám by mohl pomoct, co se týká postupu. A pak tam máme další SZ-ka, kterým bychom mohli jakoby hrozit ostatním týmu do budoucna. Teďka ale hlavním cílem se už i vrátit a doufám, že tahle ta stavat tyhle ty postupy, nám k tomu sakra pomůžou. Tohle hráče sakra ani vůbec neznám, ale vím, že Las Palmas je občas dobře ve hře naskriptovaný, že se jim daří. A nemají asi tím pádem nejhorší hráče, takže doufám, že když si vezmu někoho, jako je tady tenhle ten cápeček, který je vůdce toho týmu, takže by mohl dělat kapitána klidně i u nás, protože samozřejmě náš pan Irving začíná být postarší, ale furt poslouží. 40 tisíc plat, 300 tisíc jako bonus. Borec má real face, což vždycky respektuju a vždycky jsou to plusové body. Proč ho koupit? A oši, máme asi hotový přestupák, nějaký peníze nám zbyly. Budeme doufat, že se teďka v té druhé sezóně vrátíme hnedka back, dostaneme větší budget, možná budeme někoho muset prodat, což jako vůbec ničemu nevadí. Chtěl jsem koupit to pravý křídlo, taky Borec vlastně co hraje MLS, ale hele, tenhle ten frajer teda, když nad tím jako necháme, tak byl nejlepší střelec z toho týmu, takže mu dáváme znova šanci. Irvine, a.k.a. Irvin, nevím, jak se to čte, a Kirian na středu zálohy. A přivedli jsme Yilmaze, nevím, proč jsem tam přemýšlel tím Rotem, a máme Yilmaze, že obrana vypadá dobře, střed zálohy vypadá dobře a útočník teďka bude hrát Konaté. Hádám, že všechny zápasy máme hodně útočníků, možná bych mohl někoho prodat. Ale tím vás oči nebudu obtěžovat, my máme hotový tým na druhou sezonu, jdem to simulovat, doufám, že máte co dobro kino, co dobro k pití, jdem to tam poslat a snad se vrátíme do Bundesligy. Os, vyhodnocení druhé sezóny, asi oši vidíte, že jsme druzí. Jsme remíza FC, Hamburg prohrál jediný zápas, my jsme prohráli 4, máme nejlepší obranu v lize, to znamená, že formace na 5 obránců očividně funguje. Zase jsme dali o 20 míň jak Hamburg. Hamburg očividně si to prostě letos nenechá vzít to prvenství, mě to nezajímá. Postupu zpátky do Bundesligy. Kolín je třetí, za mě překvapivě. Já jsem třeba čekal, že Schalke by mohlo někde útočit na nás, ale zase, když si to vezmeš od těma bodama, nejsou zase tak daleko, jakoby. To je nějaký sestup zajímavý? Ne, to jsou týmy, které mě nejsou popravdě úplně extra nějak známý. Hansu Rostock třeba jako znám, ale nejsem úplně jako fanoušek nikoho tady z nich. Schalke bych chtěl vidět v Bundeslize, ale už jsem rád, že jsem tam hlavně já.
Konaté 76. tým. Borec dostal šanci a konečně dával góly. 16-4, tady má Sad, který mu je 26, takže vlastně jako by náš mega dobrý hráč. 14-11 a Kyrian, kterýho jsme přivedli, dal 12-6. To jsou možná přesně ty rozdílový góly, co jsme od něho potřebovali jako středního záložníka, takže to vyplatilo. Tady nám už začne padat ratingově náš kapitán. A i Yilmaz dokonce dával dva góly a jednu asistenci z pozice levýho beka. To je prostě bestie. V německém poháru je Heidenheim hoši a Dortmund ve finále zápasy o sestup. Mě tady nezajímají. Zajímá mě Liga mistrů, kde Real Dortmund po třetí za sebou. Oni byli Irl byli proti sobě. Minulý rok v Lize mistrů byli proti sobě a teď jsou znova Real a Dortmund. Co se to děje? Oni spolu soupeří takhle. Napol a AS Monaco, Ferus krize a konferenční liga je Fenerbahce a Bologna. Kam to mě překvapuje ten Dortmund upřímně? Wow. Jdeme do třetí sezóny, jsme hoši back. V Bundeslize formaci dál držíme zpátky. No a tentokrát doufáme, že nesestoupíme. Pokračujeme, hoši, let's go. Můj shortlist do třetí sezóny, hoši, je tady Šaparenko a je tady Matykeš, který je už jakoby starší, je v Napoli, mohl by být na 18 milionů a dost velká šance je, že teďka přijde mistr Puig, a.k.a. Puig. Šaparenko by mohl přijít ale 33 mega, anebo Puig za 26, tím, že má mnohem víc playstylu. To znamená, že Šaparenka necháváme v shortlistu, máme na 46 milionů na přestup, hoši, to znamená, že toho zase neuděláme tolik, ale náš kapitán pomaličku jistě půjde dolů ratingem a tenhle ten frér teďka dává smysl, když jsme to ještě k tomu v Bundeslize, takže tenhle ten klub nás tady mohl udržet těma playstylama tím, že je dobrý. Říkám zase, nezlepší se nějakým jako razantním způsobem, to se jako prostě nestane, bohužel. Já zkusím nabídnout 25 a myslím, že mi pošlo jakože instantně pryč, že mi nepošlo úplně pryč. 26-8, počkej, ale si se dá teda vyjednávat. 25-8 si dokážu představit, že zaplatím. Ferva nabídka, let's go. Tak, jdeme oši nabídnout smlouvu. Smlouvu musíme napisat tak, aby nám potom zbyly i nějaké další peníze, takže klíčová role, to je jasná věc, co má teďka plat 13 000 v Americe, mohl by tady chtít jakože klidně ještě mít, není problém, on se 39, ten bonus 300, ono to je vlastně v pohodě, jediný ten bonus, co se mi nelíbí je, dostaneš za 25 zápasů ty peníze. To je tak jako jediný, co bych na tom změnil, jinak je to, není to to, co chtěl, ale je to vlastně jakoby dobrá nabídka. Musí odehrát víc zápasu na bonus. Hoši, máme hodně kvalitního středního záložníka a teďka jste viděli, že i když jsme koupili staršího frera, tak nám to dost pomohlo. Teďka kupujeme kvalitní rating 81 za 26 mega, to je mega steal. Toho Matyho Keše, já ho zkusím teďka jako tak nakliknout a vlastně jak kdyby zjistit, jestli tam třeba nemůžu i s někým trade, protože na peníze to úplně ready není. Já tady zkusím tak nabídnout random cápka plus 14 milionů a si myslím, že mi s tím pošlou možná pryč, jsou 23 mega. Tak, zkusíme ještě takovouhle nabídku a jestli to, oni si vezmou čas na promyšlenou. To neznamená ne. Zatím doplníme do zálohy, hoši, našeho tady fréra a ten tým vypadá velice, velice, velice dobře. Hoši, cash za 23, nemám na to cash, Maty cash, nemám na něho cash, dávám to pryč, jdem hledat jinýho pravýho beka do mýho týmu. Je to Jordan, ale ne Michael, je to Jordan Lotomba, kterému vyprší smlouva ve Feyenoordu za 11 měsíců, plus je to Švýcar, do tohohle týmu se to reálně asi hodí víc, jak ty španělští hráči, ale jsou to španělští hráči, co hrajou. V Americe, že si myslím, že v pohodě. A tenhle ten cápaček 77 rating, nemá nějak extra velký playstyle a tak dále, ale za dobrou cenu hráč, co by nás sakra měl udržet v Bundeslize, nebo si zatím aspoň minimálně jako takhle stojím. Aspoň mi zůstanou nějaký peníze ještě na podepsání smluv hráčům, který potřebuju zase prodloužit, protože některým budou hráčům končit smlouvy a nemůžu si dovolit, aby jako odešli. Neměl bych široký kádr, což je hrozný. Tak je blbý, že nemáme třeba jako 100 milionů na přestupy, popravdě hoši, chtěl bych si tam nakoupit další hráče, abych to měl fakt jako dobrý a 100% se udržel, tak mám pocit, že budeme znova bojovat o záchranu, což je blbý, že to třetí sezóna, bych chtěl útočit na nějakou top desítku, ale myslím si, že no, ale vlastně proč ne? Vlastně proč ne, kámo, může se stát fakt cokoliv. Může nám víc sezóna, můžeme obrat větší týmy v obody. Doufám a hope, kámo, kopium. Hoši, takže máme docela dobře vyměněný tým, tady potom bude potřeba další stopero, jinak ta ofenziva se mi líbí popravdě, doufám, že Konaté dá zase nějaký pěkný góly. Yilmaz musí pokračovat v dobrých výkonech, Akbadou, Barakči úplně stejně, Golman 78 rating, pohoda. A Lotomba, nový přírůstek. Nezapomeňte na to, že tenhle ten útočník má
potenciál okolo 87. On je v polovině reálně toho, kam se teďka může dostat, což je úplně super, jo. Zatím udělal pár rating plus, ještě má před sebou tu druhou polovinu v této přestavbě, kterou když naplní, tak si myslím, že máme nejlepší útočníka Bundeslize. Držím palce už do třetí sezony, bude to těžký, ale nechtěl bych se stoupit. Znamenalo by to, že bych se stoupil dvakrát v jedné přestavbě, což už se mi vůbec nikdy nepovedlo, ale je to realistický a vlastně mi tenhle ten takový divný adrenalin vlastně jakoby baví. Doufám, že i vás Joši. Jestli jo, dejte lajko, jste na třetí sezonu, let's go. Vyhodnocení třetí sezony Joši, hned se na to dívá líp, jsme sedmí s tím, že pátý je Hamburg. Chtěl jsem říct, že skoro jsme měli konferenční ligu, chyběly dva body. Hoffenheim je na tom jako my. Je to tady fakt vyrovnaný 40 bodů je 13. místo. Je to fakt jako mega rozdíl, jako mega malý rozdíl. Ale Hamburg, který postoupil s námi na pátém fleku, je tady nová generace Bundesligy. Bayern vyhrává titul, takže očividně tady není. A bez prohry v celé sezóně. Tak titul toho dneska asi nebude. Crazy. Německý pohár je Heidenheim a Augsburg. Je tady nějaká šance, že bychom se dostali do ty konferenční ligy? Tady je Inter a je tady Real Madrid, Evropská liga je, německý tým není. Já mám pocit, že my nebudeme už v konferenční lize, že nám to nevíde, bohužel. Tohle je obrovská škola, my jsme byli málem v konferenci ve třetí sezóně, ale aspoň máme o co bojovat, což je mega pozitivní, že to není úplně všechno ztracený, Joši. Tato přestavba začíná nabírat totálně na obrátkách. Náš nejlepší střelec Konaté 15, 3, 13, 5, kam tohle ten cápeč, na tom pravým křídle se dává bomby. Mr. Sad 11.7, Kyrian 4.5, Puig 3.7, 83 rating, Joši. A náš kapitán ještě odehrál 14 zápasů a už padl ratingem úplně pryč. Jdeme do čtvrtý sezóny, tým potřebuje vylepšit hlavně Joši na pravým levým křídle, si myslím já teda, uvidíme kde dál, uvidíme kolik dostaneme peněz a je škoda, že jsme nedali konferenčku a jdeme do čtvrtý sezóny a jdeme si o ní zabojovat. Let's go. Joši, je tady situace, kde my jsme měli výstupní klauzuly na našeho golmana na 38 milionů. Když jsem se dozvěděl, že to někdo chce zaplatit, tak jsem prvně říkal, že to je blbý, chci mu nabídnout novou smlouvu. Pak jsem si vlastně říkal, že ty peníze můžeme využít trošičku jinak a vlastně si pohrát s týmem. Je to do Sevy za 38 mega Sevy a golmana potřebuje, že tam mají Nýlanda, který je starý. Tady samozřejmě to na F-ko, ale my jsme ho dostali na přestupy. By the way, ještě než jsem vám to chtěl ukázat, jenom nějakých 27 milionů, což je trapárna. Teď máme 61 mega na přestupy. S tím se dá něco dělat. My potřebujeme stopera a máme tady ještě teďka možnosti. Je tady Vindal, který já jsem chtěl už přestavě kupovat, ale nedostalo se na něho prostor. Tady bych ho ze Sparty mohl vytáhnout, myslím, že to dává docela jako smysl do Premier League, má 79 rating, takže za stolik si neuškodíme. A potom bych vzal zkušenýho Antona, který hrál za Stuttgart a za Dortmund v Bundeslize. Teďka by si vyzkoušel třetí tým a to jsme my. Jestli hrál někdy historicky předtím za někoho jiného, se omlouvám, to historii úplně ho neznám. Ale vím, že moje 30 a vlastně na poslední dvě sezóny by se mi ten cápeček hodil, jelikož chci bojovat o ty evropské poháry. Takže za 13 milionů Vindal a za 20, dejme tomu 30, že 43 mega by jsme mohli mít tyhle dvě posily za našeho jednoho golmana Pronýho. Proto jsem tu výstupku nechal zaplatit a jsem s tím v pohodě, že začneme Antonem do našeho týmu. Borci 30 milionů. Borci chcou prostě, já nevím, tak dáme 30 milionů, 35 a to asi jako ne, 31.7, to se asi úplně zblázní, to asi jako víc určitě nedám, 32.7, já mám pocit, že mi tady chcou jako natáhnout, 31.8 a jako nebavíme se, ok, dohodnu to. Mám pocit, že mi jako trošičku okradli, ale je to fakt zkušený borec, o kterého já stojím, jo, můžu vzít někoho random a tohle je pro mě cool. Tak dávám mu klíčovou roli, smlouvu na 3 roky, což by mohlo být ok, je to ok, ten plat by mohl být nějaký, prosím tě, hlavně v pohodě a asi nám ty peníze, jo, ty peníze nám zase vyjdou na nějaký ty dva prostě nákupy a ten třetí bychom museli dělat fakt nějaký jako levný v fuzovkách nákup, ale jakož máme dobrou střídačku, tak si myslím, že zase tolik se s tím srát takzvaně nemusíme. A oši, máme Antona v týmu, je to na C-čko, tak zatím si teda myslím, že to bylo lepší a ještě přijde Vindal. Jo, oši, já jsem cápka nikdy nepoužíval, takže aspoň vyzkoušíme, jaký ten golman je. Tak, na přestupy 15 milionů. Je to teda zase o dva víc, než jsem chtěl, ale samozřejmě to zaplatil, oši, ze Sparty do San Pauli, který momentálně má ambice bojovat o evropské poháry, s kterým je, vadí mi, pardon, že to vlastně neukázali těma penězma. Protože my jsme dali jako skoro konferenční ligu, oni mi dali 27 mega na přestupy, což je zlý. Kdyby mi teďka nasypali 80 aspoň, tak jsme udělali takovej tým, že bych tam postoupil úplně. Teďka, jako já popravdě nevím, jestli můžeme do těch evropských pohádů postoupit nebo ne, což je trošičku škoda. Tak, jak hoši bude vypadat náš tým? Jdeme tam poslat našeho golmana, je tam Vindal, máme tady Antona, tým vypadá v obraně skvěle, 80 ratingy, máme Kyriana, který mu je 31, už je tak jednu ze svých posledních sezon u nás, máme Puiga, což je super, Konaté, už bude mít 80 rating, Sad a Afolayanoši, anglický útočník, první křídlo.
Hoši, posíláme tam simulaci čtvrtý sezóny, kdy doufáme, že se dostaneme do evropských pohárů a pátou poslední my jsme dali totální bomby v Evropě. Pokud by se tak nepovedlo a třeba bychom se až pátý kvalifikovali do Evropy, bychom ještě přidali tak šestou sezónu, bychom si tu Evropu zahráli, ale to samozřejmě všechno závisí na okolnostech. Co se bude dít? Teď jdeme čtvrtou sezónu, let's go. Hoši, ještě tady máme úplně debilní situaci před tou čtvrtou sezónou, že nám odchází Konaté, protože mu za 11 měsíců končila smlouva. Jde do Aston Villa za 40 milionů. Jemu za 11 měsíců končila smlouva. A ten borec jakoby nechtěl kvůli takovému tomu bugu, že už jednou požádal o odchod z klubu někdy před dvěma rokama, v té první sezóně nebo kdy to bylo, že už teďka znova nechce prodloužit smlouvu, protože furt si je tam prostě ten skript, že on si stojí za tím, myslím, že chce odejít. Bohužel ve FIFA tohle funguje špatně, jakmile jednou hráč chce odejít, tak už to prostě nezachráníš. Proto my máme teďka, doufám, že nám dali aspoň z toho hodně peněz, máme dobrý, dali nám celou částku a potřebujeme za 41 milionů si koupit útočníka do našeho klubu, protože je tady Mr. Eggstein, který úplně to asi neustřílí takzvaně. Je tady Mikautadze, který má hodnotu 36 milionů. Ta hodnota půjde dolů, protože samozřejmě on, hoši, má smlouvu na posledních 11 měsíců, to znamená, že ty peníze jdou vždycky dolů. Já ho teďka zkusím koupit z francouzské ligy do Německa, kdy ono to teda vyjde na 29, jo, což je hoši útočník, který je ještě lepší momentálně teďka jak Konaté. Takže zkusíme tam rovno poslat 30, nějak se nebudeme hádat. Mikautadze, počkej, oni chcou hráče nějak na trady. Já jim jako kašlu na trade, upřímně, aby to byl jako slušnej, dáme prostě 30 mega oši a vemte to, nebo to necháme být. Je to fairová nabídka, oši, let's go. Budeme mít dobrého útočníka, já si Mikal to, co pamatuju, že jsem ho využíval v FC 24 a samozřejmě teďka jsme v FC 25, takže myslím, že vůbec nikomu ani mě to nevadí, že využijeme takovouhle už vlastně zkušenýho borce, když teďka jde o nějaký postup do Evropy. Jo, už jsem byl připraven na to, že simuluji čtvrtou sezónu a teďka bohužel se stala taková věc, ale musíš umět reagovat. Plat 46, tam aspoň moji hráči dneska nesou velký platy. Hoši, teďka už máme zkompletovaný tým, zatím si stojím, že se to snad jako nezmění. Koupil jsem zkušeného fréra, ukecal jsem hoši na to, že teďka máme možnost se dostat fakt do Evropy a myslím si, že on je, ten přestup je reálný. Jo, je to borec z Gruzie, dobrý šel z Lyonu, tešeno v klidu, ale přece jenom ten tým, co máme my, je konkurenceschopný hoši a zatím si stojím, že jsme udělali dobrý přestupák. Teďka už fakt jdeme do čtvrtý sezóny, hoši, let's go. Nakonec jsme si hoši ve čtvrtý sezóně konferenční ligu zahráli, ale vůbec mi to jako nebral pozitivně, protože jsme tam dali 5 remíz, 1 prohru, 5 bodů a nepostupujeme ani jako náhodou, ani fakt jako omylem. Aston Villa tady vyhrála tu základní část, je to trošičku potupa. Je dobré, že jsme si teda v této sérii, v této představě, pardon, v tomhle videu, jsme si zahráli ze San Pauli konferenční ligu. Je za mě mega úspěch a ta série může úplně v pohodě jít do finále. Je teda škoda, že to dopadlo takovým způsobem, ale dostali jsme se tam oši, což je super. I přesto, že nám dali 27 mega na přestupy. Nevím, jak jsem dopadl v lize. Počkat, jo, to je DFB pokál. Tam je Lipsko a Hamburg a Bundeslize jsem dopadl. Desátý flag, to není dobrý. Dortmund bere titul. Počkej, kde na tom Hamburg? Hamburg je dokonce 13. Tak jsme měli takovou jednu dobrou sezonu s Hamburgem a potom jsme se nějak jako zřítili úplně pryč. Počkej, tím Bayern Hamburg byl v lize mistrů, kde je Bayern proti Realu, ale Hamburg byl v lize mistrů, pokud se nepletu teda. To je pro Hamburg mega, ale skončili tam teda úplně jako skoro na konci, ale dostali se tam už a myslím, že ty peníze jsou pro ten tým totální game changer. Evropská liga tam je Tottenham a Cityčko, je finále, jo, standardní finále Evropské ligy a konferenčka je Aston Villa Sevilla. Ale tuhletu sezonu bych už zhodnotil takový. Já nevím, co si o tom myslet. Jako konferenční liga je fajn, ale dopadli jsme tam špatně, co se týká jakoby ligy. Mikautadze dal 16-5, což je cool, 17 dal El Sad. Jo, hele, Puig 5-12. No, asi to nezafungovalo úplně nejlepším stylem. Nevím, kde se stal problém, to obrovská škoda. Jdeme do páté sezóny, let's go. Do páté poslední sezóny hoši je Marcus Edwards Turína, který momentálně teďka v Turínu je ze Sportingu. Jedna z možností na pravý křídlo. Máme zase úplně nulový rozpočet, prostě nám to San Pauli nechcou otevřít, já jsem se díval na různý hráče, kdo by mohl přijít, oši Sanchez je na prodej, tady Altare, Alemau, furt je tady ten Pec, ale Edwards na to pravý křídlo asi dává největší smysl a bude to asi jeden jediný nákup, který tady v této poslední sezóně uděláme. Je to kompletní poslední sezóna, i kdyby jsme jako reálně vyhráli ligu, šli do ligy mistrů, tak prostě podmínka, to by muselo, kdyby jsme hráli poprvé Evropu a bylo by to do té šesté sezóny, tak bych to odehrál, a s tím, že jsme si zahráli konferenční, tak vlastně by to jak bylo
trošku jako cheating pozovka, protože je to prostě ukázaný progres za 5 sezón a zas nechceme, chápeš, to tady je do nekonečna, protože jak říkám, já si stojím za tím, že kdybych všechny přestal dělat na 10 sezón, tak to vždycky skončí tím, že vyhraju treble. Jo, mi se za těch 10 sezón nepřijde jako challenge, párkrát jsme to udělali historicky, ani to není pro mě zábavný, na těch 5 mi to jako challenge teda přijde mega. Ale my jsou tam i jiný achievementy, ovšem máme tady Edwards by the way, jsou tam i jiný achievementy, než samozřejmě vyhrávat titul, jo, udržet přesně tam takhle ten tým, když se stoupíš, tak se vrátí zpátky, to mi přišlo jako mega úspěch v tyhle ty přestavbě, not gonna lie. Lavička není úplně nejsilnější, to je sice pravda, ovšem má tady 71 rating, má tady 51, 42 rating, není to úplně nejsilnější, ale myslím, že ten tým takhle do ty poslední sezóny stačí, máme, podle mě fakt, máme fakt jako silnou ofenzivu, silný celý tým, ten tým úplně v pohodě může hitnout top 6, to už je držený pátce do poslední sezóny, to tam zkusí poslat a doufáme, že to bude to umístění, třeba něco dal Hamburg pátý místo by mega udělalo radost. Let's go. Pátá sezona hoši a myslím, že to, co jsme chtěli dokázat, jsme dokázali. San Pauli i po tom nepovedeným začátku, kdy jsme sestoupili, je momentálně stabilní tým Bundesligy a vlastně je vždycky kousek o to, aby bojovala o evropský poháry. Kam jsme se doslova i dostali, nebyla to nějaká, vlastně byla to náhoda. No, dostali jsme se do konferenční ligy, kdy jsme to teda potom pěkně zahodili, protože tam nemáme žádné zkušenosti. To znamená, že kdybychom tam třeba byli znova, tak by to dopadlo líp. Tady titul teďka bere Bayern Mnichov znova se 4 programy. Musím říct, že se tady staly zajímavé věci, i to, že ten Hamburg byl jednou vepředu a teďka se sestupuje z posledního místa a to hrál před dvěma sezónama Ligu mistrů, takže hádám, že to asi moc nezvládli, zajímavý, ale teďka ten ukazuje, jak ta Bundesliga by the way jako strašně těžká. Ale udělali jsme hoši podle mě to, co jsme v téhle přestavbě udělat. Mohli nevyhráli jsme, ale byli jsme v semifinále. Prohráli jsme až na penalty proti Leverkusenu. My jsme mohli být ve finále německého poháru, to bylo mega cool. Hele, Liga mistrů, je tam něco zajímavého, Real Juventus, no jasně, Real to prostě dominuje, Evropská liga United, Ajax a tady je Sociedad proti West Hamu. Hoši, myslím, že jsme vybudovali fakt jako super, super tým. Jsem mega spokojený s touto přestavbou, nevím jak vy, pokud vás to bavilo, určitě dejte like. Michal Tadze, 85 ring, 20 gólů, 3 ač. Sad 14-6, Edwards 9-7 v jeho sezóně. Hoši, já myslím, že jsme vybudovali nádherný tým. Dávajte like, co bude zvonček, pokud se ti kontent líbí, kupuj channel, pokud mě chceš podpořit. Vidíme se u dalšího videa, klidně piš komenty, co dál bys chtěl vidět. A příště jdeme zase z Německa do další ligy, jsme byli Anglie, Německo, takže hoši, jedeme do zbytku světa, takzvaně cesta kolem světa. No, nevím, jestli půjdeme do MLS třeba, těžko říct, možná jo, nevím. Vidíme se u dalšího videa, pěkný zbytek dne, pijte vodu, mít se krásně, užívejte, ještě vlastně pokud koukáte o víkendu, tak víkend a prr, čus. Człowieku porywam twoich ludzi na melarz, bo tutaj jeden, drugi, trzeci to umiera po belach. Z lewej suka daj dupy, z prawej rzyga kolega. Ten pojeb kręci story, że już poznał rapera. Nie wierzę, afera, ziomka chyba zabiera. Nie wierzę, afera, impreza.